Takže je to tady na startu pilot Jiří Horák a jeho Boeing PT-17 Kadett, nebo tak jak hovorově se tomuto letounu říká Boeing Stearman někdy. To všechno souvisí s tím, že vývoj tohoto letounu začalo ve 30. letech, ještě druhé světové války vyráběla ve velkých počtech. Prototyp tohoto letounu ještě u firmy Stearman vzlétl v roce 1933 a po zahájení sériové výroby byly tyto letouny vyráběny ve velkých sériích nejen pro americké letectvo, ale i pro americké námořnictvo, po případě námořní pěchotu, ale dostali se i do výzbroje výcvikových jednotek dalších spojeneckých letectev, například britského královského letectva. No a zbarvení, které nese v současné době tenhle ten Boeing Stearman, který nám tady dnes Jirka Horák předvádí, tak to je právě zbarvení letounu, který sloužil v Kanadě na letišti ve Vintnu, kde probíhal výcvik československých pilotů královského britského letectva. Slov pilotovi. Jirka Horák je jedním ze zakládajících členů dobře známého sdružení Classic Trainers, která působí na letišti Plzeň-Líně a kde je možné najít v hangáru číslo 3 celou řadu perel historického letectví, kromě Stearmanu, který teď máme před sebou, například švýcarský cvičný letoun Pilatus P2, North American Texan a další, no a které poskytuje zázemí také dalším strojům, mimo jiné třeba právě Mustangu P-51D, který uvidíme za několik okamžiků a který patří Steedovi a dalším pilotům. Jinak Jirka Horák stál R670 anebo hvězdnicové motory společnosti Jacobs. Jeden z těchto motorů, které se montovaly do Stearmanů, a to je taková perlička, tak v mírně obměněné podobě sloužil také pro pohon některých verzí druhoválečných amerických tanků Sherman. Je to ne úplně běžné, aby motory sloužily jak ve vzduchu, tak na zemi, ale ku podivu během druhé světové války a krátce po ní se objevil i další případ. Každý z vás určitě zná, je to známé britské motory Rolls-Royce Merlin, které poháněly například letouny Spitfire, Hurricane anebo i americký Mustang, tak jejich mírně pozměněná obdoba poháněla i některé tanky a bojová vozidla britské armády. Ale zpátky k letounu, který nám teď předvádí tady před vámi. Trainers létají právě v tomhletom zbarvení, které připomíná vlastně výcvikové perutě, na kterých nebo u kterých létali v Kanadě československí piloti. Takže Jirka Horák je na zemi, krásné předvedení předválečného, nebo spíše v tomto případě druhoválečného cvičného letounu Stearman. Jak se nám Jirka pak otočí a pojede zpátky na stojánku. Určitě zamávejte stejně tak jako ostatním vystupujícím pilotům a odměníme ho potleskem, protože si to zaslouží nejenom za to, co teď právě předvedl tady před námi na pardubickém nebi, ale i za vlastně všechnu tu činnost, která je poměrně velice složitá a která se týká vůbec provozování historických letadel. Nejen tady u nás, ale i celosvětově je to čím dál tím větší problém, nikoliv snad technicky, ale především